středa. Chci, aby manžel poznal, jaký to je nemít 10 dní uklizíno. No, já bych chtěl změnit manželku, aby si uvědomila, koho má, prostě na něco stěžuje, přitom se má dobře. Nezapáchá to tady, jsem naprosto spokojená. Moc se mi to nelíbí. Doufám, že není alkoholička, pane Bože. Dneska se krásně opijem. Doufám, že pít nebude, protože on je dost takový na babi, víš. Chtěl mě líbat. Jak si mohl dovolit líbat cizí ženskou? Výměna manželek. Premiérový díl ve středu večer na Nově. A už teď na Vojo.